Nábřeží vozítek s pedály aneb Mistrovství Evropy vozítek s pedály. To je název divácky úspěšné akce, která i letos obohatila život královéhradeckých nábřeží. V sobotu 16. července si návštěvníci užili závody plné zábavy, ale také dramatické okamžiky. K vidění byla vozítka nejrůznějších tvarů. Jejich majitelé se na nich designově pořádně vyřádili. Svůj prostor tady měli i nevidomí závodníci. Na závodech šlapacích autíček se prezentujeme vozítkem se jménem Fido, což je symbol vodícího psa pro nevidomé, protože toto vozítko je speciálně upravené, je pro dvě osoby, kdy vepředu sedí člověk, který nevidí vůbec nebo vidí špatně, má těžké zrakové postižení a tudíž musí mít někoho, kdo mu pomáhá se orientovat v prostoru a řídit to vozítko. Takže vzadu stojí mašér, zdraví a tento vozítko řídí, avšak ten člověk se zrakovým postižením musí šlapat, takže je motorem našeho vozítka FIDA. Pozvání přijali týmy z Francie, Itálie a dalších evropských zemí. Nechyběli ani reprezentanti České republiky. K vidění byly komické scénky a samozřejmě tradiční závod ulicemi města. V Evropě jsou tato přátelská setkání velmi populární a mají dlouholetou tradici. I v Hradci Králové potvrdila početná skupina diváků a přihlížejících, že je tato zábava baví.